Návleky na prsty, se kterýma sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz. Pokud mě navíc tady na kanále podporuješ formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz. První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Bounce! Co to je za piču, no tady to, co to je za piču, no? Bounce na prdel! Víš co, Sašo, jdi do prdel. Prosím. Prostě berán, víš, já těším se, až mu sežeru hlavu, upřímně, ne, že? Miluju broskový iced tea. Cože? Pojď 550 nějaký. Hey, Jussi! Ta víš? I've fallen and I can't get up! Neno! Čemu by si přirovnal chuť svýho godlajku? To je to hustý. Ten mochitovej chutná... Mochitově. Yes, the floor here is made out of floor. Kámo, já proč jsem měl hečko? Demolition! Já jsem se uklik, já jsem chtěl hýta. Why are we still here? Just to suffer. Kámo, jdi do píče! Kdo je lepší, Xero nebo Dělík 12? Dělík 12, ve všem. Či TPčko, Amorek, děkujeme. Kešák, Čecháček, Šárky. Podívej se, Čecháček, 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 Čecháček. Jaká náhoda, že? Další Čechá, já to mrdám. To je skutečně, já si mám čokoládu. Dozvíjel kafe. Ale jinak z vašeho celého vypičeného keše mi normálně pojďte a vysakujte mi koko. Víš, co se stane? A píči. Netuším a nemám tomu co říci. Ježišmarja, ale tomu to muselo být taky jasný, co se mu stane prostě. Chceš mi říct, že jsem ho probil héčkem do vany? Jak jede prostě, ne? Pero, no jo, to je Čecháček. Dostal jsi už někdy při World of Tanks totální rage? Nikdy. Tady máš kávec, ty sanko, vole! Kámo, já a nasírat se u tanků. On mi to zničí úplně! Co to je, kurva? Kámo, jdi do píče! Koho mě máš? Já jsem nejvíc v zenu člověk, když hraju tuhle videohru. Co je ty pičo, skurvená? OK, OK, chat, OK, tak tahle ta rána. Říkejte mi Xeroga aimbot, pindourové a štěrbiny, to měle... Kámo, to měl Peťan jako pozdrav. 2013 to měl Peťan Gamesy jako pozdrav tohleto. Měl jsem nějaký chálec v mezipauze, podívej se do Pornhubu. Porno, pak si u toho honíš péro, jo? Samozřejmě, to víš. Tyva, do Pornhubu ne, kámo, tam ne. Měl jsem Turka v tortile. Udělej si merch dvě koule a jeden váleček. Kámo, ty jsi takový prostě zase, vole, vanabe vtipný děcko. Kámo. To jebu, kámo. To je mrtvej. Mám píči, kámo. Mně to je už jedno asi. Mně to je asi jedno, kámo. Já balcu vykrse do boku. Do boku. Do boku. Kámo, do boku. Delikatesa z bůčku vepřového. Víš, mě hodí docela armor tady. OK.cz. Oh! Ne, on mi zničí dělo, kámo. Táhni. Prosím. Táhni, ti říkám. Prosím. Táhni z toho auta do prdele, ale. Ondřej. Co to být? Neblokni mě. Co děláš, ty kundo debilní? Ty jsi taková píča! Docela exot. Kort, jenž nalazný. Skurvená. Zkus. Zkusit šušn. VTčko, VTčko, stůj tam ještě chvilinku, hledaj, chvilinku. Co
abys mi to udělala hned. Teď a tady. Sarkastický zmrt 2K6 snad, a.k.a. Jakub Čihák. A.k.a. Jaromír Stupnička a Držubo. My začneme hrát prší a budeme to streamovat. A na prdel ti vleze tvůj brácha, který má jenom 6 cm větší dělo. Ten pet je fakt dobrý tank, jako ne že ne, to je hrozně dobrý tank. Stínu reloadnout. To nesedí, jo. Prdele. Tohle není prdel, tohle je mozek! Na koukej na mě, no. Tak nám. Když se na tebe podívám z dálky, tak sice vypadáš jako kretén, ale zblízka je to pravda. Ten pocit, když prostě dostaneš od héčky úplně ode všeho. To chtěla kempí a mi asi jdu vymotat. Pak si tě namotám. Jo počkej, ale ten Boris nenapsal, že má 54 VR, ale VN, tím pádem máš 54 VN-ko, jo? To má i můj táta víc teda jako. Proč ty vole, mě všichni ty vole poslední dobou tlačí ze zadu před nějakej cizí tank s***nej. Na monetizaci vole. Tata v pohodě, ten by to pochopil a ten by si to ještě zapařil se mnou, ale máma tyhle, to by mě úplně... Bych to se vyhlášeno nejvíc. Se tady utopím v kole. How are you? Můžu mít víc smůly dneska, víc smůly, prosím, ještě víc tý smůly, třeba Amorek za full první, ne hnedka, první rána Amorek, to by bylo úplně super, let's fucking go, jo, brrr. Kámo, co mám hrát do píči, co mám hrát, aby... Ta hra, takhle vole nade mnou stojí VGčko a takhle mi honí na ksicht vole. Do píči už, kurva. Hej mongol. Tik tak. Já mrdám na to. Jenom... Zrekapitulujme si to. VKKčko mi dalo Hčko do kopulky za 960. Chápu to správně, nebo mi tady něco uniká? Ne, podle mě to chápu správně. No, nemůžeš, no. To troubíš! Taky vytroubím! Jste silnější, než si myslíte.